Tak jo, díky. Čus, krásný večer. Mým cílem bude vám ukázat něco málo v Unreal Engineu o Behavior Trees. Obecně ve hrách jsem vždycky hledal nějakou formu výzvy a nějaký challenge, který potom člověk překonává. V podstatě je to o tom, že nejde úplně o ten cíl, ale spíš jako ta cesta, která nás vlastně jako hodně naučí, takže i ve své hře se potom snažím takové věci vyvolávat v podstatě. No a k tomu ještě teda Convergence, to je takový můj životní projekt. Za pár let to možná vyjde, myslím. K věci, behavior trees, jsou tady ty špagety a Unreal Engine na to má skvělý framework, který může být vypadat confusing. Takže první se zase zaměřit, k čemu to je používat behavior trees, nebo respektive co je ten důvod, proč bychom se vybrali. Dobrý je, že jsou lehce udržitelný, mají rychlou iteraci, dá se tam hodně rychle pro design a nějaké věci měnit. Mají velkou flexibilitu, většinou bývá v developmentu problém, že se vymyslíme nějaký systém a pak ten systém potřebujeme ale vohnout, abychom udělali nějakou další feature a je to v háji. Takže behavior trees jsou fakt flexibilní v startu a není problém to per entity, per charakter upravovat. Unrealu to má taky skvělý debugging a obecně, kdybych se měl říct, pro jaký téma bych to použil, tak by to asi byly nějaký combat charaktery nebo shootery jsou na to úplně jako úžasný. Rozumím, bych to úplně nedoporučil pro nějaký třeba Tycoon Simulator anebo nějaký NPCčka v simulacích, který mají nějaký priority, tam bych to úplně nepoužíval. Má to také spousta dalších built-in feature, mají tam nějaký smysly, jako například sluch a vize, které s tím se pak nemusí člověk dělat. Tiká to na nějakém vlastním tikání, takže není to něco, že to by vám sežal CPU, aspoň v mojich, že to běží fakt dobře, tak se to vyskutujete sami. A ten systém, jak Unreal Engine bývá častokrát celkem heavyweight, většina lidí se plně bojí jako těch systémů se naučit, takže tady ten systém můžu říct, že je víceméně docela lightweight, ještě se naučit. Goal tady přednášky. Chtěl bych to demystifikovat, co jsou behavior trees, a naučit vás, jak to nějakou formu aspoň používat, pochopit teorii, ale i se ukážeme nějaký jednoduchý příklad, jak se udělá setup. A taky samozřejmě po svý cestě jsem se to učil, jsem měl spousta chyb, který většinou to nějaký checkbox, ale aspoň ten checkbox ukážu. Takže to je cíl. A ještě než se začneme vypisovat jednotlivé věci, tak se budeme nějaký termíny, ne tyhle. V podstatě behavior tree samo sobě je nějaký asset, který má teda ty stromy a tam se to branchuje. Pak máme blackboard, to je nějaký místo, kam se šáhá ten behavior tree na ty data a jednotlivé tásky. No a ten behavior tree se skládá z nějakých nodes. Tam vlastně ty jednotlivé všechny projdeme, ale důležité je chápat, jak ty jednotlivé nodes fungují. Pak teda, jak jsem zabavil, má tam nějaký senses, tam jich je víc, než tady to jsem napsaný. A Environment Query System, to je trošku fancy název, ale v podstatě je to nějaký vstupní data, který vám získá nějakou lokaci a s těma lokacema se pak dá nějak pracovat na nějakých třeba boss fightech a takových věcech. Má to spousta využití. Když se pojďme na samotný behavior tree, tady máme trošku jednodušší, tak asi důležitý je pořadí exekuce, naučit se číst, jak fungujou, tak je to ze zhora dolů, to se dělá explicitně těma šipkama, a jde to zleva doprava, tom Unreal sám ukazuje, tady máte, že to je jednička, dvojka, trojka, čtyřka, takže to je celkem lehce čitelný. Dá se k němu přistupovat přes AI controller, to o tom se řekneme více. Asi důležité na tom přemýšlení opět ještě, když si děláme behavior tree, je, že samo o sobě to není state machine. Behavior tree jsou vlastní rozhodovací část, takže úplně na tom nepřijde takhle. Ale třeba tady celkem ukázaný, že se to dá zkombinovat se state machinou. Máme tady nějakou formou smrt, combat, investigace, patrol a idle, takže dají se tady jako dělat nějaký stavy a právě to nestování těch behavior trees. O tom se řekneme více. Pak teda blackboardy. Tady máme nějaký definovaný blackboard, co má v podstatě právě ty data. Je to vždycky nějaký název napárovaný na nějakou hodnotu, vektory, floaty, všechno. Dá se k tomu dostat přes AI controller a je super, že taky tam je nějaká dědičnost, takže nemusíme všechno duplicitně furt znova dělat. Když se pojďme na tásky, to jsou tady ty fialové věci. Tásky je samotný úkol, který vrací nějaký result. Může mít tásky, které trvají víc než okamžitě, anebo hnedka. Vždycky vlastně tam máme nějaký execute.
tázky se mohou dělat vlastně v blueprintech i v C-čku a v podstatě můžeme mít jako nějaký tázky, který trvá nějaký čas, vykonat nějakou práci, takže můžeme vracet in progress a tázky potom finishujeme přes finish latent task s nějakým právě resultem. Ten result, ještě tomu je taky důležité dostat, máme tady succeed a failed, to jsou také důležitý. Podle toho, jestli věci succeednou nebo failnou, potom se ty jiný nody, které se nachází v behavior trees, rozhodují. A opět další důvod, proč budu anilovej behavior tree, je, že má spousta built-in, takže třeba vaše AI už může někam dostat, čekat. A právě můžeme volat i jako nested trees, v tom se ukážeme také ještě více. Dekorátory jsou ty modrý. To je v podstatě taková, dejme tomu, rádoby podmínka. Říkám rádoby, protože je to trošku ještě něco jiného. V té škole máte tato funkci, na to, kterou kde vlastně vyhodnocujete, jestli můžeme vstoupit do toho tasku, jestli ten task je validní. Nicméně je důležitý právě chápat to přemýšlení, že to není úplně if-else nějaký skriptování, že pokud to je true, tak jdeme sem, pokud ne, tak jdeme tam. Což bych řekl, že je takovým jako misconception pro většinu lidí, co na těm přemýšlí. Dobrý na to je pak selektor, to je tohle, to se ukážem v dalších slidech. A zase tam máme nějaký hotový už dekorátory, opět můžete si dát vlastní dekorátory. Blackboard condition, kdy vlastně cokoliv, co se právě definujete za svoje data, tak můžete všechno, které se tam jsou. A loop, ten je taky šikovnej, ten vám dovolí, aby se vám ta noda zopakovala nějaký x počet opakování. Tady se ukážeme, jak se tady debugovat. V podstatě tady můžeme vždycky selectnout, jaký AI nám zrovna běží z té scény, kolik tam je. A tady potom vidíme jednotlivý průběh těch tasků. To je zleva doprava. Pak jsou tady ty větší nody, které je důležité taky chápat. Hlavní jsou reálně jenom sequence a selector. U sekvence to je asi jasný, tam to jde v pořadí po sobě. 1, 2, 3. A co je asi jako opět misconception je, že když nějaký task vrací, že neuspěl, tak sequence končí a už se nevrací. Takže dejme tomu, když třeba ten task by selhal, tak váš čtvrtý se nevykoná. No a třeba takový dekorátory, které dělají ty podmínky, tak ty taky i dokážou selhat tu celou podmínku. Takže když dejme tomu tady chce mít nějakou věc pouze, pokud je nějaká podmínka, tak vám to velmi lehce selže a už se to nebude pokračovat. Takže důležitě na tom dál přemýšlet. Tady vlastně máme příklad. Tady máme nějaký dvě sekvence a tady najednou ta podmínka už není splněná, takže se nám condition vrátí a někde se dostaneme tady do té čtvrté části. To je problém. A naštěstí máme i řešení na to a to je selector. Selector funguje v podstatě obráceně oproti sequenceru. Selector, jakmile jednou uspěje, tak se tam bude furt vracet dokola a dokola. Takže zase u něj je důležité chápat, že se nedá v něm skriptovat sekvenčně ty věci po sobě, ale pokud se mít nějaký ten, dejme tomu if-else behavior, třeba tady čekujeme, jestli target je ve vizi, pokud není ve vizi, tak se k němu první pohneme, ale v první moment, kdy je ve vizi, tak už k němu rovnou běžíme a tato věce se dějou, takže dá se to krásně nestovat, že máme tady selector a v selectoru v podmínce máme sequence, takže jak má to člověku klikne, tak se to dá celkem dobře do sebe dávat. Tady ukázka první s tím selektorem, že vlastně furt běží to první, proto první uspělo. Naopak tady vidíme nějaké dvě podmínky, které vlastně jsou vrací fail, ale i přesto pokračujeme dál to do té třetí a opět až to ta se nezavolá, takže behavior. Pak ty dekorátory samotný mají možnost nějakého abortu. To se nastavuje tady, když na ně potom kliknete. Může v podstatě se stát, že ta podmínka v průběhu nějakého tasku se stane najednou, že už je splněná. A může chtít, aby jsme do toho vešli. Takže tady například takhle target je ve vizi, tak tady ukazuje, že s menší prioritou všechny tasky přeruší, takže náš move tu se přeruší a jdeme do tady té sekce. Takže dobrý se ty aborty taky rozumět. No a pak poslední část jsou servisy. Servisy jsou takový de facto paralelní tasky, co běží vedle těch hlavních tasků, vždycky se to přepne na nějakou nodu a mají vlastně nějaký tikání, který opět neběží tak rychle, relativně optimalizovaný. A je to skvělý na fetchování nějakých dat, vzdálenost k hráčovi, poslední viděná lokace hráče atd. Jo, je tam spousta věcí. A co je na tom super je, že vlastně se vám vypočítávají pouze ty data, které v ten moment potřebujete. Jo. Takže třeba tady to máme nahoře, ale dejme tomu, pokud bychom chtěli nějakou fakt konkrétní část pro nějaký task, tak se to můžeme hodit přímo na ten task.
Ale tím, že běží na nějaký vlastní periodě, tak pokud chcete mít okamžitě při vstupu do toho tasku ty data, tak tady je funkce on search start, je důležitá, a jinak normálně tikat. Z těch byl ten jediný, co vím, dobrý je ten EQS, jinak je dobrý se napsat vlastní, opět blueprinty i C-čko, jak se tvořit vlastní. Když se podíváme na setup, tak ten je relativně rychlej a jednoduchý. Je tady popíš trošku hierarchii, v podstatě potřebujete něco, co mu se říká AI controller, a ten je potom bindnutý na pona anebo na charakter, a to je vaše volba. My se dodíváme tady ty, za tom exemplu. V charakteru je důležitý potom tady nalinkovat AI controller klasu, a taky tady autopossess AI, to v podstatě neříká, kdy se vám ten kontroler spavne, tady doporučuji ten setting, co tam mám, a to vám potom dovolím, že se vám spavne ten kontroler, i když to AI spavnete dynamicky, a nebo i když to AI bylo už placenutý ve světě, jsou tam různý v Anilu behavior k tomu. Aby se postali tohle ten svůj behavior, který nějaký to se vytvořili, tak jediné, co potřebujete zavolat, je tady v blueprintech, tady v C-čku, funkci v přímo tom kontroleru. A zastavení se já tady tím. Brain component je jenom fancy způsob, jak se nazývá behavior tree component, to je nějaká abstrakce, která dovoluje nějaký jiný kontrolery AI, než je přímo behavior tree. Jeden z pitfall, který jsem měl, je instance těch nodů. Pro blueprinty to nemusíte, když tam to je vždycky nastavený takhle, ale v podstatě opět nějaká optimalizace v Anilu, že ty nody sdílí by default všechny data, a pokud nemusí, tak se nevypracovávají víckrát s jinýma datama, třeba ty vaše dekorátory, nějaký conditiony. No a tady ten bool dělá, že za každý použití ty vaší nody se to vytvoří instance a po každý to máte svoje vlastní data. Takže to doporučuji používat. Pak je důležité používat nějaký inicializátory v konstruktoru. Každý typ má nějaký svůj vlastní. Tady v podstatě teda, jak se dělá to injektování těch subtrees, to je vlastně task tady to, který se nazývá run behavior dynamic. Tady máme nějaký defaultní tree, který můžeme běžet, ale pomocí anil gameplay tagů se dá definovat právě za každý NPCčko jiný combat, jiný idle, jiný patrol atd. To je ta flexibilita. Tady jsou funkce, jak se to dá injektovat. Opět ukazuje to v C-čko i v blueprintech většinou. Tady víte, že se to dá castnout na ten behavior tree component, ten brain component. Jinak nic speciálně, než to jsou ty tagy. Potom, když chceme manažovat nějaký ty blackboard values, tak blackboard se také dá získat přes AI controller. A tady jsme třeba napsali servis, který právě updateuje hráčovou lokaci. Tady máme právě tu funkci, která se stane, jakmile ten servis je relevantní v první moment. Získáme ten blackboard přímo z toho kontroleru a nastaví mu tu hodnotu tady třeba lokaci, například s nějakým názvem třeba player location. A pak samozřejmě, když to mít kontinuálně updateovaný, tak na to může mít nějaký ten tick. Tady je to samý v C-čku, v podstatě ty servisy mají nějaký tick. Tady získáme z owner compu, získáme blackboard a tomu už můžeme přímo volat setter a getter na values, takže tady tím způsobem se dá s tím blackboardem potom pracovat přes celý ten behavior tree framework. Potom teda navigace, to je v podstatě, pokud potřebujete, aby vaše AI chodilo, což většinou je celkem užitečný. Anil to dělá celkem šikovně, bych řekl, potřebujete přidat nav mesh bounce volume, který vám tohle se sám generuje potom, je to v buildu zapečený automaticky, je tam o tom úplně minimálně starost. Tlačítkem P si můžete zobrazit tady, jak vypadá ta navigace, jak v runtimeu, tak před buildem. Taky vás může zajímat nějaký spadlý mosty, rozbitý struktury a tedy, aby se vám ta navigace dynamicky updateovala. K tomu máme tady v Project Settings nastavení Runtime Generation. Existuje něco, co se nazývá dynamická přes pouze modifikátory, to si ukážeme. Nicméně z mých zkušeností to dynamicky běží taky docela dobře, takže dobrý vědět. Pak ty modifikátory, když jste měli nějaký obstacle, co právě se třeba spavne v průběhu hry a potřebuje vám tu navigaci nějakým způsobem restriktovat, tak existuje nav modifier komponenta a tam má nějaký různý presety, který se můžete dělat i vlastní. Nul dělá, že ta area se nedá projít, obstacle tam dělá, že tam je větší kost. Jak jsme tam viděli tu zelenou barvičku tady, tak to znamená, že ten kost projít tady tou areou je úplně nulovej. Když to je červený, tak to je jako expensive, takže se tomu pokusí to AI vyhnout ve své cestě. A tady vidíte, že ten box vlastně to updateuje dynamicky za běhu. Taky se vám můžou stát nějaký problémy, že něco vám tu navigaci blokuje a vůbec to nemá mít efekt. Třeba v naší hře byl problém, že
zbraně na NMACích blokovaly navigaci, tak při každém nastavení kolizí, tak tady je nastavení, jestli to má efekt na navigaci. A tady se ukazujeme, jak se to dá debugovat celkem dobře. Tady vlastně to žlutý, to je sluch, a to zelený, to je vize. To je mimochodem ukázka z mojí hry Convergence, kterou používám jako sample na tato. Tady vidíte ty jednotlivé eventy, které tam chodí. Je tam několik tlačítek, které vůbec nejde tady vidět, ale v podstatě můžete vědět runtime, v jakém zrovna stavu behavior test se nacházíte, můžete vědět, jaké jsou hodnoty v vašem blackboardu a všechny věci, takže se to dá krásně debugovat a dá se s tím celkem lehce pracovat. Pokud chcete tady debugging věci accesovat, tak v tady těch project settings tam máte ty klíče, které se s tím dají nastavovat. Třeba českou klávesnici, tak tam problém je tady s tím, ale tady se dá upravit. Pak ty jednotlivý AI senses. Built-in jich je celkem hodně, upřímně většina z nich jsou asi useless, aspoň třeba pro mě, ale sight a hearing se hodně hodily. V podstatě zase v tom kontroleru toho AI, co to aby přijímalo nějaký ty smysly, tak potřebujete přidat AI perception komponentu, zase built-in, a tady se nastavujete ty jednotlivý senses. Jedna z nějakých, asi bych řekl, deprecated useless věcí, je nastavit nějaký enemies, neutrals a friendlies. Je sam v samotném tutoriálu v Unrealu to vlastně ukazuje, že to máš všechno zaškrtat na fiveku, takže pokud vám to vadí, tak můžete napsat epiku. Každopádně to je ta jedna strana, která se přijímat ty věmy. Potom na ty vaše smysly musí být nějaký stimulus, který je triggeruje, takže pro vaše nějaký postavičky nebo cokoliv, co vlastně ty smysly může nějakým způsobem fireovat, potřebujeme ještě perception stimuli source komponentu, kde vlastně nastavujeme tady, jaký všechny smysly to umí triggerovat, což tady opět je hearing a sight. Potom tady můžeme vyvolat nějakým způsobem ty eventy pro zvuky, takže když chceme někdo nějaký noise, aby se tam třeba otočili ty AI, tak tady máme, jak se dělá v blueprintech, to je trošku lehčí. V C-čku tady tím způsobem si vlastně získáme ten celý systém pro ten perception a můžeme tam dělat s tím spousta dalších věcí. Jo, a vždycky to potřebuje v podstatě nějakou hlasitost, maximální dosah, kde a kdo ten zvuk udělal. Tady máme, jakým způsobem ty potom signály těch sensů přijímáme, zase v blueprintech, dalším celém sečku. Tady se dá získat, jaká to je třída, jestli nám zrovna přešel zvuk nebo sight. A potom tady v tom samozřejmě stimulus data máme veškeré věci, co potřebujeme, od koho to přešlo, na jakém místě, v jaké rotaci atd. A tady vlastně vidíte, že rovnou nastavuju do Blackboardu lokaci, kde se ten noise stal. Tady tím způsobem se dá lehce dělat nějaký AI investigation, když sedíte nějaký randál. Tady to samý v C-čku, takovýhle event vám přijde, tady si získáte klásu toho stimulusu, který přišel, a tady už jen kontrolujete, jestli to je zrovna zrak nebo cokoliv jiného. Poslední část je EQS, to je v podstatě nějaký způsob, jak se dá queryovat lokace přes nějaký vstupní data a nějakým způsobem třeba, když chcete investigovat, kde hráč může, tak můžete použít tady to, když třeba tohle AI hledá hráče. Takže tady základem asi je, že jsme tady udělali nějaký donut, co teda akorát má vnitřní kruh nulovej, a definujeme se, kolik má bodíků všude. Ty bodíky má nějaký čísla, každý z nich, to je v podstatě nějaký skórový systém. No a první filtr je nějaký box, v podstatě potřebujeme, aby se naše bodíky kolidovaly s něčím. Dá se vždycky invertnout, takže můžeme udělat, že tady ty modrý všechny v podstatě se musí ničeho nedotýkat, pokud se mít třeba ve vzduchu místo. Tady ta část dělá, že čím dál jsme od toho, kdo se ptá na ten query, tak tím více má bodů, takže tady ty vzdálenější mají 0,66 zhruba, tady mají 0,42, takže ty více vzdálený většinou vyhrajou. A tady ten poslední dělá, že musí být visible, takže tady třeba máme nějaký obscured místa, tak ty potom neprojdou. No a tím způsobem můžeme třeba dělat nějaký spavner, nějaký mobky, nějaký VFX, který chceme spavnovat, nějaký výbuchy atd. Takže to je EQS. A Ani na to má skvělý testing pawn, který si tady hodíte do scény, tady ho najdete, a to vlastně, jak ten předchozí slide to ukazoval, tak tohle dělám přes ten testing pawn, takže se dá opět pěkně debugovat. A i v runtimeu se to dá taky ukazovat, přes tlačítka, co jsem ukazoval. Je tam na to právě byl ten task, který vám to EQS projede. Má tam různý způsob, jak to volí, třeba může být náhodný z top 25%, nebo vezme jenom ten nejlepším skórem.
je tam více variací a zapíše to do nějaké lokace, do nějakého blackboardky, takže to je krásně propojené ty systémy spolu. Tak, to je v podstatě všechno v základu AI a behavior theory z Anilu, ale je to hovoru víc, nestěl jsem v podstatě jít vůbec do hloubky, tím, jak to je široký topik. Díky moc za pozornost a pokud vás zajímá, jak se vyvíjí Convergence, tak tady Discord QR-ko, kde posíláme update, jak se to posouvá. Až to budeme vydávat, tak se to dozvíte rozhodně tady. Díky za pozornost.